čem říkám, já jsem tady byl 3 nebo 4 dny po sobě vlastně, dá se říct, aby ten jsme udělali nejvíc svobod, že? Jsme zjistili s Pavlem ještě. Takže jestliže jeden den, vole, jsou trošku slabší, tak nic se tam neděje, ne? No, asi taky myslím. Ono to nezdá, člověče, ale jako myslel jsem si, kurva, že to vydržím, protože to je bez problémů, jako ty noční. Ale kurva, jak už mám, ten mám, vlastně mám 8. noční. Ale jak říkám, to jsou kurva 14, tohle jsou 12, protože to hodinu jedeš sem, hodinu zpátky, vole, pak 12 hodin makáš jak posil. To jsou 14 hodin prostě, denně děláš jako 24, vole, jo. Z toho kurva 3 hodiny prospíš, vole, to je pič. Takže jako to, ta únava prostě se, jako, samozřejmě, ta únava se prostě nejde muset dostavit, že? Jako když jdeš normálně do fabriky na noční, třeba do šéfu, nebo kdekoliv jinde,